Tohle je, my jsme holky, tady je Kika, tady je Izabelka, tady jsem já, je mi 9. A Kice, myslím, že, hej Kiko, kolik je, kolik ti je, Kiko, Kiko, kolik ti je? Tebe je 10, takže Kice je 10. A kolik ti je, kolik ti je Izo? My máme kolečkový brusle, takže dneska to bude takovej dost dobrý díl. A jak víte, teda nevíte, no, já se jmenuji Ester a bydlím na Mikulovské 9. Příjmení mám Červeňová a bydlím v Brno Vinohradech. Iza nám právě ujela. No, Kika teď komentuje moji odpověď. Vidíte, jak taky. Ua, to byli divní kluci, že jo? Hej, Izo, zpomal! Tak vidíte, tak můžu přibližovat a takhle můžu třeba odměřovat. Izo! Mě bolí nohy! Právě tam. Takže, jak jste slyšeli, jsem Ester a mám fakt dobrý kámošky, Kiku a moje nejoblíbenější kamarádka Vanessa je někde v Prčicích a já fakt nevím, co se to tady děje, protože kdybych věděla, že se tady něco děje, tak bych to všem řekla. Co? Já jsem v páté a ty jsi v kolikáté? Ty jsi ve čtvrté. A kolikáté jsi ty? V páté. A kolikáté jsi ty, Izo? Tak prostě ber mi jako třetěčku. Hele, předvedu Minecraft. A jsem na vozíku. Na vozíku v Minecraftu. Vidíte? Proto to jde tak. Au. Hej, holky, počkejte! Holky! Co, kam jdeme? Ale tak jako... Musíme být rychlejší než Iza, moje kamarádka u Bile. Izo, kam do Bile? Honem! Pomůžete s námi si dát závod? Tak jdeme! Jedem! Kiko, buď opatrná a počkej na mě! Počkej na mě! Pomůžete nám, že jo? And a sexy lady. Oh, oh. Máme počkat na Izu. Takže zatím vám přiblížím Izin rychlý motor. Je moc rychlá, nejde to asi vidět. Tak jo, jeden. Já se přizabiju, Kiko!
A můžete mě hledat na Facebooku. Jmenuji se tam Ester Červeňová s fotkou takovýho oranžovýho křečka. A mám e-mail. A to mám 9 roků. Takže teď pojedeme trošku z kopce. Máme počkat na Ízu. Zatím vám ukážu Ízin záběr. Jedem. Budete na YouTube. Ježiši. No, budete na YouTube. Hele, a jestli tam chcete mě hledat, tak řekněte můj vysněný sen. Pište si to na YouTube, jestli chcete, ale já to tam ještě nedám, až si stáhnu aplikaci divácké zprávy. Jo, tady z kopečka to jde hrozně blbě. Asi stáhnou bude divácké zprávy. Hele, já tam nesmím s bruslama. My počkáme. Tohle byla. Najdete jí... Myslím, že... U Mikulovské 9. Jo, u Mikulovské 9. Mikulovské 9. A tam jdem na zpět? Ne, ty jsi narazila do dveří. Jdeme za tebou, Ízo. Ne, jede auto! No vlastně, pište si tam, pardon, já tam něco prostě napíšu, ale hlavně si tam napíšte Ester, protože já vám to teď nemůžu říct, protože já se rozmýšlím. Jo, a zapomněla jsem vám říct, jaký mám ten, jak se to jmenuje. Počkejte, za 40 sekund musím končit, takže rychle. Mám mobil Huawei i330, takže... My teď půjdeme na zpátek, myslím, že točím 8 minut, nějak tak. A já si myslím, že tenhle díl fakt bude dobrý. Hej holky, počkejte, tohle je poslední díl! Holky! Řekněte čau všem, rychle, rychle! 10 sekund! Čau! A těším se na další Let's Play! Ahoj!